Dneska si ukážeme, ještě jednou. Nazdar, dneska si ukážeme, jak namalovat nějaký koně, a potom natočím nějaký poníky, tady už vám ukazuju poníky, samozřejmě dáme nějaký kůň, nepovedený, nebo něco, poníci. Jsem malovala jako první jsem malovala koně, pak poníky. S tím říkáží. Jsem namalovala takový koníky. Tak. Pro případ nouze. Gumu, pak tady mám tohle a ještě něco. Nějakou tušku, když tak rezervní. Dobrý. A stečím zutelku. Dobrý. Takže nějak uděláme to, jako když jsem si malovala úplně toho prvního. Takže uděláme vlastně tohoto. Někam, aby se tam potom vyšly ostatní, tak třeba sem. A když jste to neviděli, začnu trošku a pak to obtáhnu. To kreslím jako CSO, takže se na mě nezlobte. Ježišmarja. Já vím, že nemaluju nějak extra dobře. To pro začátečník. Turňa. To vrátím znova. Já nechci, aby to bylo nějak zbytečně dlouhavý. Já vlastně mám strašně dlouhý. Takže, jak jsem řekla, bude to jen takový začáteční ten. Tak tady tam mám ještě tady takový obrázky ještě ostatní, které nebudu zveřejňovat. Tady přemýšlím, jestli uděláme s otevřeným nebo zavřeným. Uděláme zavřený oka, příště uděláme otevřený. Tak, jde tady na dírku. Já nevím jestli, ale prostě byste udělali klidně takhle ten krk, ale tady jsem přes ucho přišla. Dělejte si to takhle, nebo takhle, jestli to teďka udělám já, a pak teprve si to udělejte takhle, nebo takhle, a pak takhle. Je to úplně jedno. Já dělám takhle. Nepovedený krček máme. Tak, nějak takhle, ten krk. Takhle. Nevím, jak vy děláte hřívu, já to dělám podle sebe teďka. Tak. Já si tady udělejte lesinku, si tam teďka nebudu dělat. A samozřejmě taky trošku vystínujte. Takhle rozmázněte. Tak, nějak. Teď hned děláme toto. Takže. Tak vlastně si můžete udělat jako taková, že ta rýva takhle tam vleje. Ale samozřejmě si můžete dělat klidně i tady tu řívu. A nebo si ji můžete prostě udělat jako, že nevleje. Prostě to. To udělá trošičku to blbě, ale to vás člověk učí. No. Tohle je jenom hlava. Já totiž moc nejsem na dělání těla. U koně, jasný. U koně.
můžete udělat takhle různý typy skice. Ocas nebudu dělat, ocas totiž dělám většinou zvlášť. Já to jsem řekl, jak už bylo vzděleno, tak já nejsem na dělání těla. No a dělání těla jsem vlastně jenom u těch poníků. Tak vám ještě ukážu jednoho poníka, ale teďka se tím nebudu zatěžovat. Kdyby něco kreslím, nebo dívám se, jak to kreslím momentálně přes tu obrazovku. Já něco popsat. Takže koně bychom měli, tak nějak se třeba pojmenujeme třeba nevím. Já jsem na vymýšlení jmen, jasný? Když tam máte nastavenky, jestli tohle. Já nevím, třeba si, víte co, třeba to bude můj, tak jo, dáme to. Angel. Star. Angel Star. Bude stačit. Takže to rozstínuju až to. No. Teď už můžeme jako takhle vybarvit, jestli chcete teda. Nevím. Nebudeme to řešit. Jen to. Takhle. Stáhnete, aby to bylo víc vidět. Hlavně já to musím udělat, aby to bylo vidět, že ta kamera trošku. Ne kamera, tam by to trošku zachytil. Joj. Dneska fakt nějaká mimo. Nejdřív najdu 8 škebíla. No jo, tak vidíte, kde jsem dneska byla. V stavu jsem byla. V stavu číslo 2. Tak. A dostavit něco. Tak řekněme, že koně popravdě máme. Tak, já nevím. Asi se rozloučím. Samozřejmě v počítači by jsem už toho koně měla přečtat. Ale to neřešte, dávají chovat pohledání. Kdyby něco, teďka je 8 hodin večer. Pes štěká. Já to asi ukončím. A pak nevím, co se nechce. No jo, tak si možná uděláme ještě jednoho koně. OK, souhlasíš? Jestli jo. A víš si co? Jestli jo, tak dej like, subscribe a napiš si dolů nějaký koment. Dolů nahoru, já jsem teďka nebyla hodně dlouho na kompu, takže řekněme popravdě týden, 2. Protože proč mám hrát SSO, když tam nemám ani Star Rider? Ano, pravda. Abby už došla pára. Koně budou pomaly v prasata, až tam zase půjdu někdy. Ano. Ten úsměv na
stínování jde popravdě líp než malování. Jsem teďka hodně malovala ty koně, ale jinak jako maluju různý věci. Různý lidi. Samozřejmě Lady Gagu mám nenamaluju ani náhodou. Ani Nicki Minaj. No. Angel Star dáme. Teď dáme tam ještě tohleto. Nevím, jestli tam dávám K nebo K. Vypadáte jako zrníčko? Haló. Ne, nic moc. Já vím. A vy teďka říkáte. Je strašně vůbec náhled. Já vím, že procenta mého uměleckého vzdělání se blíží k nule. Ale prostě baví mě to. Baví mě to prostě. A ty mi v tom nezamzální světě, to je jasný. Dobře. Jestli to chceš, dej tam like, dej tam subscribe, hlavně asi líbí, klidně tam i nějaký koment. Sakra, ty tam ty tam něco kecej, úplně se u tohoto. A já to ukončím, takže tak. Jsem důkladná. Takže čau. Sakra. A tady